Když Michael Antony vyrazil na Vander poprvé, byl ještě svět uzavřen za železnou oponou. Jako řadu jiných ho z cesty Trumpa nesvedla ani vojna, ani možnosti, které přinesla změna režimu. Rozdělat oheň na první sirku, to je v podstatě takový, co by Trump měl umět. A měl by mít dobře zbalenou usárnu. 70 let staré zavazadlo je po americkém vojákovi. Na ten Vander sebou mám celtu, to je základ. Teď je léto, takže letní spacák. Výbava, bez které se Trump neobešel ani před 100 lety. Tramping, no, tak vzniknul tady, v Prokopském údolí. Protože tamhle za kopcem, tam byly ty fabriky, tam ty mladí kluci pracovali do té soboty do odpoledne, no a pak šli do té přírody k těm ohňům. Zbalit si usárnu na nečisto je teď možné v teple a v suchu na výstavě ke 100 letům trampingu v Národopisném muzeu. A jsou tady vlastně asi ty nejzajímavější předměty, a jak se týká dějinách trampingu, tak jednotlivých osobností trampů. Třeba tahle ta kánoje ručně vyrobená, která opravdu ještě donedávna plavala. Takhle zněla trampská písnička za první republiky a takhle v 60. letech. Jsou tu i artefakty trampských písničkářů a vešel se sem i celý srub. Tyhle vlaječky z osad připomínají, že tramping nebyl jen romantický. Zabavila je policie při razích na trampy za normalizace. Dnes už tramping není tak masový. Důvodů, proč nevymizel, je ale pořád dost. Když byly povodně, tak přiběh dav trampů mi pomoct. To je to, co vás vlastně i v tomhletom taky hodně drží. A trampem se na malý okamžik denně stává každý Čech, když se nadechne k nejčastěji používanému neformálnímu pozdravu. Petr Kořínek, Česká televize.